Ahoj přátelé, tak co nás čeká v dnešním videu? V dnešním videu budeme rozbalovat balíky a sázet kytky. Taky se podíváme na krásnou vyhlídku tady v zadním chodově. Takže jdeme se na to podívat. Tak tady máme balík číslo 2. Tady ten dlouhej. A to je třešeň. Takže tu si teďka půjdeme na zahradu rozbalit a zasadit. Tak jsem vybral stanoviště pro třešeň, tak jdeme vykopat díru. Tak snad to půjde. Této spodní zahradě asi moc nelíbí, jak je to zarostlý, tak ji vypustíme. A vypustíme krakena. Počkej. Mazej. Tak a běží. Tak a my jdeme pokračovat v práci. Tak, tady máme tu naši krasavici, tak jdeme rozbalovat. Tak, tady máme celé své kráse. Tak doufám, že se jí to bude dařit. Tak.
A je to. Tak, máme zasazeno. Já doufám, že se jí to bude dařit. A mám z ní opravdu radost. A je to. Syncordia. Moc pěkná. Tak, tak, tady máme naše tři krasavce, kteří dostanou nový květináčky. To je tady aloe vera, čili papričky a petrželka. Takže jdeme sázet. Ať nepoškodíme moc kořínky. Tak, snad se jí bude dařit. Snad se nám i trošku rozroste. Tak. No, to je krasavice. Krasavice nejkrásnější. Tak a teď nás čekají chili papričky. Tady takhle je.
zeminy ani nemají, nebo zeminy teda, jak se říká správně. Tak. Tak snad se jim taky bude dařit. Papričky bychom taky měli zasazený. Tak. Teďka jdeme na petrželku. Že bude mít prostoru dost. No, potom na jaře šoupneme bylinky ven krásně na kompost. Teda na kompost, na záhon. A máme to. Ani to nebolelo. Tak paráda. Krásná práce. No a takhle vypadá okno v kuchyni. No, ty vejce jsem si mohl pustit. Raz kořápky. No, ale myslím, že pěkně se mi to tu rozrůstá. Kapradí jsem si koupil, to jsem si vždycky přál. No. Paráda, a jdeme ven. Máme tu další balíček. A jelikož už jsem se o tom několikrát zmínil, tak je to rakitník. Jak samička, tak sameček. A jdeme to rozbalit a následně zasadit. Takže už se na to moc těším. Tady máme samičí. Thank you.
máme samčí. Samiček a samička. Takže paráda. Chlapeček, holčička. To jsem rád, vypadají velice pěkně. No. Teď půjdeme najít vhodné stanoviště. Takže, tak to vypadá, že to šoupnu tady k plotu. Tady někam do těch míst. Tak jdeme vykopat díry. Jdeme vykopat díry a zasadit to. Tady si myslím, že to bude mít dost sluníčka a i dost váhy. Tak, tady máme třešeň, co jsem sázel včera. No, dejzinka se zamotala. Zatím se jí to asi líbí. Pojď, dejzinka, tady pojď. Pojď tady, šup. Pojď, než mi to poničíš. Tak. A tady máme rakitník holčičí a rakitník klučičí. Tak já doufám, že se jim tu bude dařit a že budou jenom vzkvétat. A moc se těším, až budeme mít první plody. Vím, že to nebude hned, že se na to čeká snad až 3 roky, ale i tak se na to moc těším. Tak jo. Tak jsme opět na procházce v zadním chodově a tamhle nahoře za těmi stromy je náš dnešní cíl, taková krásná vyhlídka. Tak a pokračujeme v naší cestě. Tak, tamhle nahoře je naše krásná vyhlídka, tak se tam jdeme podívat. My máme dejzinku, jak to jde? Jo, i tady je to zarostlý. Co jsem tu šel naposled, tak to tak zarostlý nebylo. To je ale pěkná džungle.
skoro jak na spodní zahradě. Tak a teď nás čeká trošku kopeček. Když jsem to byl jednou, tak se zvedl, tak byl šílený vítr. A ty stromy se skláněly jako blázen. Takový krásný krpálek nás čeká. Takový krásný krpálek. Tam cestička taky někam vede, ale my půjdeme tady takhle hore. A už se pomalinku blížíme k cíli naší cesty. Ale fičí to tu pěkně. Čím to asi bude? Tak. A tady máme zadní chodov jako na dlani. Když je to celý bílý pod sněhem, tak to tady vypadá taky moc krásně. Je to nádhera. Tak a pokračujeme dál, za nosem. Prodíráme. A tady je ohniště. Ale teda pěkně zarostlý. No asi to tu nikdo nepoužívá. Lavička to taky vypadá, že by spíš spadla, než aby se na ní dalo sedět. Ale zřejmě sem asi někdo chodívá. No ale škoda. Myslím, že kdyby se to tu
malinko posekalo, upravilo, takže by to bylo pěkné místo na táboření. A sestupujeme z naší vyhlídky, tady pojdej Zinko. Sestupujeme z naší vyhlídky trošku níž. Tady máme, vypadá jak válečný bunkr. No, když to není tak zarostlý, tak je to líp vidět, ale tak se sem třeba vydáme někdy na podzim nebo na zimu. A podíváme se. No ale je tu opravdu nádherně. Sice dneska nám počasí moc nepřeje, ale i tak je krásně na tom světě. Chytli jsme nějakou stopku. Vole, Daisy, pomalu. To je samý mech, to klouže jak hovno. Pomalinku, Daisyko, jo? No, pomalinku, no. No a už kráčíme dolů. Už kráčíme hezky dolů, dolů, dolů. Tak přátelé, to bylo dnešní video a jelikož jsem kameraman, střihač a tak dále, začátečník, tak se mi tam mloudila chybička, a to ohledně balíku, takže vlastně první balík, který jsem otvíral, byla tato kniha, Rakytník Řešetlákový, Rostlina budoucnosti, kterou jsem si objednal, abych věděl, jak se o rakytník starat a co z něho se dá potom, až budou plody, vyrábět. Takže asi tak. Takže já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, budu rád za like nebo za odběr. A můžeme se těšit dál, kam nás život zavane. Tak jo, těším se. Mějte se krásně, skládejte básně a zase někdy. Čau.